Dobré ráno. Dobré ráno, pane profesore. Hoshido. Cesta samuraje. Kodex cti, který všude tyto bojovníky provázel. Samuraj věděl, že jeho zkouška a správná chvíle nadejde tehdy, když se postaví smrti. Stál tváří v tvář smrti, nebojácně a neústupně. Nešel jí v ústrety, ale akceptovali. To je naplnění samurajovy životní pouti. Kámo, to je teda skvělý. Jo, skvělý. A Stuartem? Ano. Jsem profesorka. O, ano, drahý, je tady překrásně. Všichni jsou zde ke mně moc pozorní. Brazilci jsou bezvadní lidé. Kdy máš ten projev o pralesech? Zítra ráno v 10 hodin. A potom jdu navštívit děti do nemocnice tady v Riu a... Americká tajná služba, tady je uzavřený prostor. Slyšíte? Do této oblasti nemá nikdo povolen vstup. Jak je matce? Pořád se přestavět Lincolnův salonek, ale jinak to sníde. Řekni mi, proč mě neměla nikdy ráda? Vždycky chtěla, abych si vzala doktora. Promiňte, zde nemá nikdo přístup. Sorry, nemluvit anglicky. Sakra. Zaujali jsme pozici. Akce pokračuje. Jít na pláž? Zlato, viděl jsi, v čem se tady chodí na pláž? Taky tě miluju. Co je? O, bože. Ano, pane? Už jedu. Ti teroristé si říkají Lidová osvobozenecká armáda. Požadují 100 milionů dolarů a dostatek zbraní, aby mohli svrhnout brazilskou vládu a destabilizovat celý region. Je mi zcela jedno, co požadují. Pane, už zabili 6 lidí, není pochyb, tato že... Tato vláda nikdy nevyjednává s teroristy. No ale pane, je to vaše žena. Toho jsem si vědom. Děkuji.
kdy? Okamžitě. Doufám, že váš manžel pochopil, že my jsme ochotni zemřít za naši věc. To by nebylo zase až tak hrozné. Ale pokud si myslíte, že vám a vaší tlupě můj manžel dá nějaké zbraně, to jste se přepočítali. Ale když je nedá, jste mrtvá. Jestli uslyším další výstřel, jste mrtvá. Dělejte! Vamanos! Alora, Vamanos! Tamhle je! Střílejte! Co? Sizač. Pokojská. Nemám tušení, kdo jste, ovšem Antre, to bylo ohromující. Pane Bože, jste raněný. To nic. Umíte plavat? Ano, ano, proč? Dobře. Co to děláte? Chyťte se mě kolem krku. Nechystáte se tam dolů, že ne? Ano, madam. Bože. Bude to jako v Disneylandu. Slibujete. Obejměte mě a pevně se držte. Je váš manžel žárlivý? Aha.
mi potěšením. Není zač. Ten muž, co mě zachránil, kdo to je? Madam, nemám tuší. Za Georgem. Mám jet s tebou? Dnes ne. Jsi v pořádku? Ano, jsem. Za pár dní jsem zpátky. Jak se máš, hochu? Yeah. Ale to je překvapení. Ahoj, Joshua. Jak je, George? Já tě vím. Já tebe taky. Yeah. Vím, že jsi opravil dům. Jen jsme ho natřeli, nic víc. Dáš si kávu? Rád. Zaslechl jsem o tom s první dámou. Připomnělo mi to, když jsem jel do Barmy a... Poslyš... Vím, že jsi tu hroznou dálku nejel, aby si se mnou zavzpomínal. No tak, co tě trápí? Jak jsi poznal, že nadešel čas? A prostě to... Prostě to ucítíš, poznáš to. Můj čas nadešel? Myslím, že ano. To si teda budeš muset najít svého nástupce. Jako já našel tebe. Dobře, poslouchejte. Podle zdejší i naší špionáže tento Santiagův kartel dodává asi 40% množství ilegálních drog k nám do Spojených států. Promiňte, pane. Seržante. Ne, že bych měl něco proti této akci, ale proč tam nepošleme kameru, nezmapujeme to, nezpustíme nálože a v klidu se nevrátíme domů. Santiagův kartel v této oblasti zřídil základní školu. Školu? Přesně tak. Je tam učitelka a asi 20 dětí. Cože? Ti zaslaní? Vaším úkolem je zničit základnu. Počítá se s přiměřeným počtem mrtvých civilistů. S přiměřeným počtem mrtvých civilistů? Nadporučíku, mohl byste mi specifikovat ten počet? 5 dětí, 6? To by stačilo, seržante. Vy mějte na paměti svůj prvotní úkol, zničit výrobní zařízení. Pochopil jste? Ano, pane. Rodrigo, dos o tres. Pablo, tráelo para acá. A la casa? Vesebr? Manzana en inglés? Jablko? Jedno červené jablko. Jedno červené jablko. Červené jablko. Červené jablko. Bueno. Dvě červená jablka. Dvě červená jablka. Moc dobře. Moc dobře. Jo!
milosrdně. Por el amor de Dios. Por el amor de Dios. Na Boha si měl myslet dřív, než si mě podvedl. No, señor. Done Santiago. Por el amor de... Mám ho zabít. Ne, mám tady ještě půl koše míčů. Takže pamatujte si, vrtulník tady bude přesně za hodinu. Za hodinu budu na vás čekat. Jdeme na to. Kupředu! Vzduch čistý. Dobře, leď! Takže, jsme asi 300 metrů od cíle. To nám dává 15 minut na běh k osadě, 30 minut na akci a 15 minut na návrat. Nějaké otázky? Jo, Deku, mám dotaz. Vezmeš si mě? Rád bych, ale už jsem to tady slíbil do psnok. Dobře. Pamatujte si. Všichni dovnitř i ven. Jdeme na to. Ingles. Ano. Potřebuju, abyste odvedla děti mimo školu. Co chcete dělat? Madam, udělejte, co říkám a odveďte děti do bezpečí. Dobře. Mám tě pustit. Señore! Myslím, že jo. To je Gestatachero! Připraveni? Jo. Dobře, běžte! Dělej, odpal to, odpal to! To si mě, sprav to! Tak dělej! Už to bude. Dělejte, nastupujte!
Luka Dobson. Já nevím, pane, byli za náma. Co se děje? Zdá se, že máme dva muži v poli. Oh, dělej, musíme mizet, odpal to. Chápeme veškeré okolnosti, za kterých se incident odehrál. A mohli bychom se seržantem Slaterem sympatizovat, že bránil své muže. Ovšem musíme především brát na vědomí fakta, že nesplnil rozkaz a insultoval svého velitele. Proto tento soud dospěl k rozsudku a odsuzuje vás k 7 letům vězení ve federální kázenici. Leavenworth kázenice. O 3 měsíce později. No, přihraj, honem. Na kurva, hoď to sem. Dobrá rána, Slater. Kroky. Kroky. To krate, jaký kroky, prosím tě. No, přihraj, honem. Jedem. Trojka, pěkně. Jo. Jedem, už je máme. Tak dále. Ahoj, nemáš cigáru? Ne, promiň, nekouřím. Já taky ne. Dej si odchod. Zrovna se mi nechce. Tohle není tvoje věc. A co když zrovna je? Jak si přeješ. Když s nima držíš, tak s nima chcípneš. Všechno dobrý. Zeptej se. Překročil z hranici, Slater. Není cesty zpět. Uhněte. Tak jdeme. Něco se tam děje, hm? Jděte se projít. Ahoj, Slater. Teď se kouknu, jaký jsi hrdina bez svých kámoš. To bys neměl dělat. Že ne? Ne. Oh!
Stráže! Stráže! Zabilo! Zabilo! Je mrtvý. Jdeme, Slater. Všichni jsme tam stáli a kecali. A najednou to Slater přehnal. Další svědek? Já jsem naštěstí zavčas utek. Je ze zvláštní jednotky. Jsou to zabijáci. Máme štěstí, že žijem. Obžalovaný povstane. Odsuzuje se ke 30 letům. Mám pro tebe dalších 12 nástupců. Ale ze všech se mi zdá tenhle nejslibnější. Dick Slater. Je ve vězení? Jo, ale vypátrala jsem, z čeho byl obviněn. Podle mého názoru s ním pořádně zatočili. O toho kluka se prali všechny významné univerzity v zemi. Mohl získat vědomostní nebo atletické stipendium na kterékoliv z nich. A dal se k armádě. Zajímavé. Dobře, omrknem si ho. Kurva, jak tě jako všechno! Já vidíš, že to je. Já patřím kočička. Slatere. Kdo jste? Vaše propustka na svobodu. Otevřít B409. What do you mean you can't tell me? What part of it don't you understand, Mr. Slater? Wait a second, wait. Look, first you get me out of prison without even a guard or anything, which... Ne, že? By mi to vadilo, ale je to trochu divný. Přivedete mě sem a tvrdíte mi, že potkám záhadného muže, ale nesmíte mi prozradit detaily. Zdá se, že jste všechno pochopil perfektně. Takže tohle je ten muž? Učitel? Profesor. Tak počkej. Tohle je ten záhadný muž, který mi prozradí ty detaily. Tak? Kdo jste? Začíná mě to dost unavovat. Co to na mě hrajete? Mám pár otázek a chci na ně odpovědi. Zeptal jsem se! Co jsi chtěl vědět? Prezidentův muž? Tato pozice sahá až Abrahamu Lincolnovi. Každý prezident má od svého zvolení k dispozici muže, který zasáhne, když je potřeba. Když je třeba zasáhne, chápu. Hranice nasazení jsou striktně vymezeny. A pozice je vysoce utajená. Skutečnost, že existuje, zná pouze pár lidí. Chcete mi namluvit, že je to Bílý dům striktně tají? Přesně. Teď chápu, vy jste ten prezidentův muž. Ano. A o co dechystáte se do penze? Něco takového. A jak víte, že já jsem ten pravý? To nevím. Zatím.
Co je tohle za díru? Tréninkové zařízení. Jak vidíte, máme tu vše, co potřebujeme. I mou oblíbenou běhací dráhu. Pro mě jsou to všechno mučidla. Tak, kde mám začít? Ráda vidím vaše nadšení. Uvidíme, co předvedete. Je pořád tak sarkastická. Dnes má mírnější den. Ale my to děláme jinak. Co tím chtěla říct? Ukážu ti to. Připraven? Jasně. Děláme. A teď ještě jedno. Montano! Vámanos! Ohněte sebou! Generál Tren! Ale, generále Trené, vítejte. Děkuji, señor Santiago. Je mi potěšením. Máte plutonium? Děkuji. Potěšení na mé straně. Vůbec nejíte brokolici? Nemám ji moc rád. To je mi fuk, ale u nás ji jíst budete. George Bush taky nejí brokolici. Ale vy nejste George Bush. A jaký vlastně je? George Bush? Ne, prezident Matthews. Je to dobrý chlap? Nevím, neznáme se. Jsem blízký spolupracovník prezidenta. Takový, že kdyby se něco stalo při akci, není šance, aby se to doneslo do Bílého domu. A teď ta brokolice. Nejsi jediný, koho komanduje. Dobře. Dám ti příklad ideální situace. Skvěle vytrénovaný voják má výhodu před méně trénovaným protivníkem. Ale co méně ideální situace? Jsi unavený, hladový, jsi fyzicky i mentálně vyčerpaný. Co teď? Musíš mít schopnost udržet si absolutní koncentraci a soustředění. Všechno ostatní zmysly vytěsnit. Svou psychickou nevyrovnanost, fyzickou kondici. Svou starost o bezpečí nebo o svůj život. Neexistuje nic, nežli mise. Tohle je něco, co pro nás vymysleli špičkoví počítačoví experti.
Dá se tím napojit do globální satelitní sítě. Komunikuje se přímo se mnou přes kybernetickou linku, za což by Pentagon vraždil. Navíc tím lze vstoupit do tajných spisů jak NSA, tak FBI. Nějaké otázky? Jen jednu. Má to taky hry, jsem totiž do nich blázen. Teď dobře poslouchejte. Tenhle mobil má celoplošné pokrytí. Zároveň to je rádiově řízené detonační zařízení. Vyťukáte vstupní číslo a svůj kód. Je napájen nukleární baterií, největší než špendlíková hlavička. A co je tohle? To obsahuje C7. Tohle zařízení vytváří C4. Vypadá jako náhražka. Hele, tohle je blbost. Co je blbost? Rozdat si to skvěj. Víte, přece jenom jsem dost trénovaný voják. Pravidlo 1. Nikdy nepodceňuj protivníka. Ale ona mě zprostě kopla. Chci vědět, kdy se to udělal. Pravidlo 1. Dobře, chápu. Pusťte se do toho. Až se ti objeví, házej. Jo. Jen zlomek sekundy může rozhodnout o životě a smrti. Uvolni se a využij se trvačnosti. Je to v odhodlanosti. Musíš do toho jít naplno. Zkus to znovu. Jak jsi potkala Joshu? Vlastně ho znám celý život. Vážně? Na tvých spisech je, že jsi vyrostl v děcáku. Co se stalo s rodiči? To nevím. Když mi byly 3 roky, nechali mě před kostelem. Bez vzkazů, bez vysvětlení, nic. Kdybys chtěl, mohla bych ti je najít. Díky, ale nestojím o to. A co ty? Co tvá rodina? Joshua je má rodina. Ne, myslím skutečnou rodinu. On je má skutečná rodina. Je to můj otec. Potkal se s mámou ve Vietnamu na konci války. Zamilovali se a pak se vzali. Já přišla brzy potom. A kde je matka? Zavraždili ji. Jí a otce zradil člověk, o kterém si myslel, že je přítel. Tohle hra je vážně stupidní. Myslíš si, že je hloupá, protože ti nejde? Ne. Ano, pane? Jo, ano, hned jsem tam. Chci je dostat v pořádku. Postarám se o to, pane prezidente. Já vím, že ano.
Dana, jedu na ten briefing o Indonésii. Jmenuje se Courtney Lyonsová. Dcera senátora Lyonse. Uhodl si. Kamarádka Lyonsové ji před třemi měsíci přivedla do jisté nejmenované náboženské sekty. Před třemi dny se Lyonsové podařilo propašovat zprávu otci. Chce domů. Ale nechtějí ji pustit. Přesně. Počkejte, máme tu dceru senátora, kterou drží proti její vlastní vůli. Proč tam nepošlou mariňáky? Říká ti něco potomci synů Davidových? Slyšel jsi to už? Teď už chápu. Tihle si říkají vyvolení. Jejich vůdce, bývalý prodavač ojetin, se jmenuje Douglas Weatherby. Jakým právem chce nám všem Washington diktovat? Jakým právem si tihle politikové od nás žádají daně? Vlk možná škrábe na naše dveře, ale my ho dovnitř nepustíme. Jsme svrchovaná síla, svrchovaný národ. A v boji o naši svobodu třeba položíme i své životy. Jsi náš Bůh! Nemyslíš, že je úžasný? Mám jednu otázku. Stráže hlídají ty uvnitř nebo ty venku? Zřejmě obojí. Tamhle je. Bude to fungovat? Střela obsahuje maličký brok, ve kterém je radioaktivní izotop. Bude si myslet, že jí píchla včela. A my díky izotopu můžeme sledovat 24 hodin její pohyb. Až se setmí, vyrazíme. My? Myslím, že tohle bych zvládnul sám. Proč? Protože tahle mise je hračka. Půjdu tam, dostanu ji ven a než zjistí, že zmizela, budu tady. Žádná mise není hračka. A nevím, jestli to zvládneš. Je způsob, jak to zjistit, ne? Takže máme tu muže hlídkující podél budovy. Ty se dostaneš z jezera až sem. Jasně. Ještě jsem neviděl tak jasné fotky z tolika úhlů. Dostali jsme je přímo ze satelitní sítě. A co je to za síť? Oko z nebes. Zbývá už jen pár centimetrů, které nejsou fotografovány 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Mikrofon je citlivý. Můžeš mluvit normálně. Dobře. Dej sem ruku. Proč, co je to? Radioaktivní izotop. Červená tečka je Lyonsová. Ta modrá si ty. Dobře. Pamatuj, jsou to jednoduché počty. Jsi uvnitř, jsi venku. Jasně. Ale pane Weatherby, domácí protiteroristický rozpočet jde příští týden do kongresu. Pokud projde, je konec. Tak kdo ho podporuje? Senátor Lyons. Jdi pro Courtney Lyons. Nadešel čas poslat senátorovi menší vzkaz. Pan Weatherby tě chce vidět. Kdo jste? Mám vás odtud dostat, půjdeme. Ne, ne, bez Katy. Můj úkol zněl odvést vás, prosím, pojďte. Ne, já bez ní nepůjdu. Je to moje nejlepší kamarádka. Nemůžu ji tu nechat. Dobře, kde je? Uvnitř. Kat,
Katy? Katy, rychle, musíme utéct. Už jsem ti to řekla, nikam nejdu. A kdo jste vy? Poslouchej, Veterby je blázen. Je šílený. Musíme zmizet, ať s ní nebo bez ní. Já nikam nepůjdu. Bez ní neodejdu. Bože. Zůstaňte stát. Pane, nemám tušení, kdo jste, ale udělal jste velikánskou chybu. Kdo vás poslal? Nikdo. Jsem jejich přítel a odvádím je odtud. Vy je nikam neodvedete, rozumíte? Co myslíš, že děláš? Nechtěla odejít bez ní. Měl jsi úkol. Já vím, Joshua, já vím. Ale mrzí mě to. Dost si mě zklamal. Běž si s ním promluvit. Není zrovna jednoduché s ním mluvit. Jdi za ním. Myslíte si, že jsem to podělal? Nemyslím si to. Já to prostě vím. Řídil jsem se instinktem. A v tom je problém. Řídíš se pouze instinkty. Proto si uhodil i velitele. Měl jsem dva muže v poli. V tom máš sice pravdu. Ale měl jsi jiné možnosti. Cože? Jaké jiné možnosti jsem měl? Řekněte! Přemýšlej o tom. Nebo to, jak jsi zabil ve vězení toho muže. Byla to sebeobrana a vy to víte. Opět si jednal pouze podle svých instinktů. Ale... kam tím míříte? Chci říct, že existují i jiné možnosti, nežli tvůj instinkt. Které? Třeba použít mozek. Takže asi nejsem dost dobrý, že? Možná, že nejsi. Dick se cítí hrozně. Má proč. Ohrozil naši misi. Co chceš dělat? Zatím nevím. Připravuješ se na zimu, nebo trénuješ? A vidíš ho, tak trochu obojí. Co se děje? Co je? Asi jsem vybral toho nesprávného. Z čeho tak usuzuješ? Já nevím, je moc chytrý, myslí si, že všechno zná. A ty si myslíš, že jsi takový nebyl, když jsi začínal? Možná trochu. Možná hodně, ale naučil ses. Uvědom si dvě věci. Zaprvé neříkal jsem ti, aby si svého nástupce jen našel, ale i vychoval. Nehled na jeho negativní stránky, sleduj i ty pozitivní. A za druhé, jen protože nedělá všechno, jak bys to dělal ty, nutně neznamená, že to dělá špatně.
Ahoj. Ahoj. Co návštěva? Byla fajn. Dicku, promluvme si. Půjdu do pokoje. Ne, týká se to nás všech. Podělal jsi to. Joshua, já vím, ale... Neskončil jsem. Podělal jsi to, ale pro dobrou věc. Budeš dělat chyby, ale jak se s nimi budeš vyrovnávat, je pouze na tobě. Takže to znamená, že nemám padák. Takové štěstí nemáš. Američané tomu říkají drogová válka, ale ne. Je to válka proti nám. Zničili další výrobnu, ale... Tuhle už nikdy nenajdou. Myslí si, že nás můžou beztrestně zabíjet? A my, že se nebudeme bránit. Ale, generále Crane, díky vám a vašemu plutoniu, už brzy zjistí, jak se zmýlili. Gonna stretch your stuff. You can talk the talk, but it ain't enough. The walls keep getting higher. You got the plan, got the world in your hand. We're gonna roll the dice, gonna take a spin. But can you brave the fire? Dobře, teď chci dvě otočky a backlift. Už jsem to udělal. Vím, ale teď chci, abys to udělal poslepo. Dělal jsi zrandu, že? Co myslíš? Tohle se mi už zamlouvá. Jo, už se lepšíš. Co? Lepším? Lepším? Osmnáct sekund. Jo. Jsem dobrý, nebo nejsem? Máš přílišné sebevědomí. Není to chlubení, když neznám nikoho, kdo by mě porazil. Je to chlubení. Tenhle vychloubač si myslí, že vás porazí. Vážně? Uvidíme. Nehrál jste fér. Hrál jsem o výhru. A o co ty? Chtěl jsem zazvonit jako první. Co ti zabránilo? No vy. Přesně. Občas budeš muset odstraňovat překážky, než se dostaneš k cíli. Tak, pánové, hraní skončilo. Doktor Francis Anderson, světově uznávaný fyzik a hlavní expert Národního bezpečnostního úřadu pro taktické jaderné zbraně. Doktor Anderson se včera nedostavil do práce. Tým NSA byl vyslán do jeho domu. Doktor Anderson, jeho žena a dvě dcery, Stacy a Terry, tam nebyli.
Nyní NSA ve spolupráci s FBI zahájilo rozsáhlé pátrání, ale výsledky jsou zatím nulové. Myslíš si, že rodinu unesli? Ano. A teď se snaží zjistit, kde jsou. Prezident nás požádal o pomoc. Rychle všichni ven. No tak, vylezte. Dělejte. Co se to tady děje? Kdo jste? Váš nový šéf. Co ode mě chcete? 6 taktických nukleárních zbraní. Náš vietnamský přítel nám dodal plutonium a vy nám dodáte znalosti. Uvidíme, jestli bude Amerika trvat i nadále na drogové válce, když v newyorském metru vybuchne nukleární bomba. Rozhodně vám nepomohu. Dobře mě poslouchejte, doktore. Vy nám pomůžete. A pokud ne, celá vaše rodina zemře. Jeden za druhým. Pomalu. A v bolestech. Jasně. Začínám být dobrý. Jo, jde ti to líp. Ale... Šachmat. Jsem blbej. Ale už se vážně lepšíš. No. Našli Andersona a jeho rodinu. Podle posledních zpráv z Langley byl doktor Anderson s rodinou unesen Santiagovým drogovým kartelem do Kolumbie. Santiagův drogový kartel? Z Delta Force jsme jim vybílili celou základ. Evidentně tedy postavili nové zařízení v odlehlé části kolumbijského pralesa. A víme kde? Ne. Podle posledních odhadů je celá pětina území Kolumbie pod kontrolou drogových mafií. A v zemi jsou stovky tajných základen. Podle zpráv tajné služby uvnitř Kolumbie spolupracuje Don Diego Santiago s bývalou vojenskou jednotkou z Vietnamu pod vedením generála Vina Trena. Vin Tren? Vintren? Znáte ho? Ano. Je to on? Kdo? Co udělal? To on zabil mou matku. To je kvalitní plutonium. Kde jste to sebral? Váš kontakt v Kolumbii je muž jménem Juárez. Setkáte se na tomto místě zítra ve 4. Proč nám pomáhá? Juárezova matka, otec, žena a 3 děti byly zavražděni Santiagovými muži.
To je pádný důvod. Ano. To ano. Je tady těsně. Za pár minut budeš mít prostoru, kolik chceš. 3 minuty do zóny se skoku. Dobře. Dům naší spojky je míli na jeho východ. Santiagovi muži. Ten už nám nepomůže. Tak? A co teď? NSA má satelit, který mapuje tuhle oblast každých 15 minut. Jo, ale Kvej říkala, že podobných drogových základen jsou v téhle zemi stovky. Najít tu pravou, to by bylo jako hledat jehlu v kupce se. Jo. Mám nápad. Spojíme se s Kvej. Potřebujeme nějaké fotky ze satelitu. A souřadnice?
5 stupňů 50 minut severně, 70 stupňů 2 minuty západně. Napojím se teď na satelit. A čas? Začni na 16. hodinách. A pak jdi zpátky. To jsou naši hoši. Santiago v tým. Skenuj zpátky. Zaměř se na jeep a sleduj ho, kam pojede. Tady zastav. Přibliž to. Máme je. Jaké jsou souřadnice? 7 stupňů 16 minut severně. A 30 stupňů západně. To je přímo uprostřed džungle. Hned vedle Medellín. Dobře. Ozveme se, jakmile ukončíme misi. Hodně štěstí. Jak to jde? Moc ne. Je to dost zastaralé. Máte ultimátum do zítřka. To je nemožné. S patřičnou motivací není nic nemožné. Do rána budete hotov. Já chci jít domů. Já vím, půjdeme. Kdy? Brzy, zlato. Hned, jak tatínek dokončí práci. Pojďte. Kam nás vedete? Vyber jednu. O čem to mluvíte? Vyber první, která zemře. Ne, to neudělám. Fajn, vyberu ji sám. Ne! Jste příliš cenný, proto vás nezabiju. Zatím. Ty. Možná si chceš promluvit s tatínkem, protože jestli nebude víc pracovat, tak zítra tě budu muset zabít. Ne. Bože, ne. Už svítá. Kolik ještě? 6 mil tímto směrem. Jdeme na to.
Už je čas. Už to skoro bude. Je mi líto, doktore, ale jak byste mě mohl respektovat, kdybych nedodržel slovo? Ne, počkejte, prosím. Dám vám vaši bombu. Jen potřebuju víc času. Ten mít budete. Hned jak popravíme vaši dceru. Všechny zabiju! Vylezte! Tamhle je! Ty mi povíš, co chci vědět. Proč chceš ale nejdřív trpět? Nevím, prostě už jsem takový. Zavolej nás, až bude chtít mluvit. Výborně. Vy jste to sledoval? Já sledoval. Odveď je do bezpečí. Musím ještě něco udělat. Dobře. Trené? Joshua McCord. Tebe je vážně těžké zabít.
Proč jsi to udělal? $200,000. Vietnamci ze severu si strašně přáli tvou smrt. Proč má žena? Proč, Lee? Nesměl jsem nechat žádné svědky. Klid, klid, jsem s vámi. Kdo jste? Poslali mě, abych vás zachránil. Držte se u sebe a následujte mě. Dobře. Běžte zkontrolovat toho chlapa. Možná, že má komplice. Vrátím se pro vás. Několikrát mě napadlo, co by se stalo, kdybychom se znovu potkali. To uvidíš. Pojďte, odvezem vás na jiné místo, pojďte. Dělejte. Lobo, kde je hlídka? To nevím. Zavolej Kraji.
teď už budete v bezpečí. Děkujeme. Dobrá práce. Díky. Jste dobrý učitel. Tak jdeme. Vstupte. Pane prezidente, máme zprávy od Delta Force. Doktor Anderson i s rodinou jsou v bezpečí na cestě domů. Díky bohu. Co to máš? Tvé záznamy jsou teď čisté. Jak to myslíš čisté? Znamená to, že už si můžeš dělat, co chceš. Všechno, co chceš. Jistě. Všechno, co chceš. Chci být prezidentův